Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás na Dukle. Dnes tu pro vás mám byt o dispozici 2 plus 1 s balkónem, který se nachází ve třetím patře zděného bytového domu. Byt je sice v původním, ale udržovaném stavu. Můžete to tak hned obývat, anebo případně zrekonstruovat podle svých přání a představ. Pokud plánujete byt zrekonstruovat, tak by mohl vypadat nějak takhle. Tak co na byt říkáte? Pokud se vám líbí, tak se určitě podívejte na moje webové stránky martinslavic.cz, kde se můžete celý byt projít sami díky virtuální 3D prohlídce. No a pak už mi stačí jenom zavolat a domluvit se na prohlídce. Budu se těšit.